Tak, já jsem ráda, že vás tady všichni můžeme přivítat. Dneska máme takový moc hezký den, protože po roce a půl jsme otevřeli novou, jak my říkáme, bejklárničku. Jsem poprosila Patrika, aby nám pomohl s interiéry všech našich dvou jediných bejkláren, které zatím máme. Si dovolil udělat psychologičtější. No jo, tady spolu vypadá, že přemýšlí. Ale jsi to ty? Nepochybuju, že. To je další ročník Karlových varů. Takže tohle je dárek pro pana Bartošku od rodiny.